čeká dvouminutovka, nebude to trvat jenom dvě minuty, neboj se. Naučíme se různé pasáže, které budeme potom opakovat. Na začátku se trošku zahřeme, protáhneme a pak už půjdeme cvičit. Potřebuješ podložku a svaly. Okay.
Super.
sedí jeden. Zůstaneme na středu, propneme nohy, přitáhneme hlavu, co nejdu. Propni kolena, nehrb se. Ruce na zem, pokrč kolena, pojď pomalu, nohy k sobě, obratel po obratu vzhůru. Ramena do zem. Celé paže. Na druhou stranu. Tak, vzadu spojíme ruce, protáhneme prsní svaly. Ruce výš. Tak, pokrč kolena a jedeš. 8, odsazená páda, 7, 6, 5, 4, 3, 2, stačí, přitáhni pravé koleno nahoru, kotník uvolni. Tři kolečka v pičli, raz, dva, tři, totéž na druhou stranu. Levá noha, přitáhni blízko k hrudníku, narovnej se a jedeš tři, dva, jeden, vezva zápěstí, vytřepej si nohy. Tak, jdeme se napít a pokračujeme dál. Nás čeká pět částí, každou část půjdeme dvě minuty. Část číslo jedna, pojďte se mnou, šase, třikrát, po druhé, po třetí, dolů do plie, dolů do bočního vzporu, paže nahoru, jeden dřep, otočíš se, jeden úzký klik a jedeš. Klik, kobra, střecha, nahoru, šup a totéž na druhou stranu. Dvě minuty v kuse, jo? Tak jdeme na to. Thank you.
čtyři jumping jack, dva dřepy, angličák, jeden dřep a dva jacky. A zase dozadu. Je to jednoduchý. 2 minuty, pozor! Thank you.
10 sekund pauza, jo? Tak se napí. Máme si malou rekapitulaci a víme, co máme cvičit. Začínáme třikrát šase do strany. Jednou plie. Dolů. Paže nahoru. Břep. Otočím. Triceps. A jedu. Pozdrav slunce, šupito, presto, máš tohoto. To je jednička. Dvojka. Třikrát plie. Dolů do vzporu. Přitočím. Čtyři kliky. Pomalejší tempo. Otočím. Skočím. Třetí část. Čtyřikrát běžíš dopředu, dvakrát jumping jack, dva dřepy, jeden angličák, jeden dřep, zvedneš nahoru. Čtvrtá část. Jump, jump, sednu, čtyři sklapovačky. Poslední pátá část, ve vzporu, noha do strany, to co jsme měli před chviličkou, rybička, to si pamatuješ. Tak jedeme na Yes, I'm living in it. No, can't touch this. Look at my eyes.
Jdeme na dvě fáze, nahoře protáhneme paži, výdech, výdech, nádech, nádech, ještě. Pojď, pojď. A jdeme pomalé tempo nahoře. Výdech, nádech, znova. Výdech, nádech, ještě pojď. Výdech a nádech. Poslední pomalé tempo. Jdeme znovu. Yeah.
Jdeme tři na jednu stranu. Pojď. Otečím, nadávám, otečím a vyměním. Připrav se, 50 metrů. Jdeme. Hej. Yes.
dýchej. Tak jdeme domů, přitáhni si nárty, pokud kolena zvedni, stehenka nahoru. Výborně. Uvol dolů a přitáhni jenom paty k jíždí. Tělo klidně opři o podložku, o zem. Tak, dlaně. Od ramena vytáhne se nahoru, páže do věčka, sedací kosti ke stropu čelu, na zem, na podložku. Ramena tlačíš dolů. Jdeme kulatě nahoru a do střechy prošlápněte paty, pravá, levá. Pravou nohu pokrčte, dejte ji dopředu, levou přitáhněte. Protáhněte přední stranu stehna, super. Vyměňte si nohy, levá dopředu pokrčená, pravou přitáhneš, protáhneš. Turecký sed. Narovnáme záda, vytáhneme pravou ruku nahoru, levou chytneme nahoře, zatlačíme, ukloníme doleva a uděláme tři kolečka. Raz. Dva a tři, zůstaneš na středu, levou ruku chytneš za pravou ze spoda, pokud se nechytneš, nevadí, nebo si vezmeš ručník, pomůžeš si trošku. Tak, povolíme to tež na druhou stranu. Nejprve úklon, prodýcháš, držíš a jedeš tři a dva a jedna. A na středu chytneš ze spoda, pokud chytneš, narovnáš. Spojíme paže vzadu, ještě propleteme prsty mezi sebou, zkusíme se dotknout hlavou na zemi, nebo se aspoň přiblížíme. Zpět vrátíme, spojíme chodidla, ještě vnitřní stranu stehen protáhneme. Hlava dolů, co nejníž. Nadechni se pořádně do beder, bez lopatky. Nohy dáme k sobě, řepneme si. Prsty dáme na zem, propneme kolena, přitáhneme hlavu do kolena, břicho ke sternu, co nejblíž. Výborně. Pravou levou patu, zvedneme nahoru, pokrčíme kolena, spojíme paže za koleny, vyhrbíme záda, uvolníme hlavu, bedra. A jdeme dolů, teda nahoru, pomalinko vytáhneme. Srovnáme tělo, narovnáme se, usmějeme se a máme hotovo. Mějte se krásně, ahoj, čau, popálala.